Víte, chlapci, ono je to s lidským životem tak, dodal Rikita. Všichni, úplně všichni máme možnost být na prvním, anebo taky na posledním místě. Jenomže o všechno v životě se musí vzdorovat. A to nejpodstatnější na životě je nikdy se nevzdávat a nikdy nevěšet hlavu. A i když tě někdy stihne prohra, a to se stane všem lidem v životě, někdy všem, tak jí přijmi jako chlap, postav se znovu na start a začni znovu. Ale nezdávej se a nezastav se. Yeah,